A nech je to v kterýkoliv čas, v roční dobu, za každého počasí, když sem jedeme, tož se musíme zastavit. Já se ženou, když sem jezdíme, nebo aj moji chlapci, protože já to ani to nemůžu vždycky naraz celé dobrat. Když jsem poprvní jako chlapec jsem na ten kopec vyšel, já jsem zjistil, že já žiju v jakémsi zvláštním světě, který je oddělený, a já jsem ani neměl ponětí o tom, jak on je do sebe uzavřený. Táto krajina mě připadá, krajiny jsou všelijaké, víte? Tady třeba tady toto, když se ohlednete tam na západ, na tu moravskou stranu, to stejně vám připadá, když jsem poznal toto, že to je jenom takový materiál. To je hlina na krajinu. Ale to dílo, kvůli čemu to všecko existuje, mně připadalo vždycky toto. Ta dominanta toho holého vrchu, já vám ho ukazuju, no on tam včil, tam jak nevidíte nic, tož na vrchu uprostřed toho mračna je holý vrch. 831 metrů, je to v tomto úseku Bílých Karpat nejvyšší bod. Nalevo od něho, jak zas nic nevidíte, takové táhle slabé je Kaňur a za ním je Koblináč, takový oblý kopec, je to, no mrzí mě to, že to včil nevidíte. A ten už je na slovenské straně, tady totiž vede hranice. A tady v té dolině je Vlárský průsmyk. Toto pod náma, to není Brumov, to je Štítná. Těch pár chalup tam dalej, to je Bylnica, a Brumov sám je za tím zeleným kopcem. Nad Brumovem je to samé, nad Brumovem je to samé. Bože, nech to tak ostane, Bože, nech to tak ostane. Leta 1872 byl jsem následkem osobního přání jeho excelence pana barona Siny z Velehradu, co statkářský lékař do Brumova přesazen. Dospěv na místo toto nové své činnosti, byl jsem od zdejších vzdělanců vlídně uvítán a do kruhu jejich přijat, což v srdci mém nemalou útěchu a naději vzbudilo, že povolání svému i zde s přaným výsledkem zadost činitisto budu. František Pluskal, dějiny hradu, města a panství Brumova. Dojat dále malebnou polohou Brumova a okolím jeho a maje truchlící trosky starobylého hradu nad městem někdy hrdě se vypínavšího, co denně před zraky svými, musel jsem se nezřídka myšlenkami do odvěké minulosti zabrati. Je tam kdesi stará jama, je tam kdesi stará jama. Ta tam jistě čeká na mě. Ta tam jistě čeká na mě. Tak toto je místo, odkud je nejpěknější výhled z brumovské strany na druhou stranu směrem ke Slovensku. Tady je Sucháň, ta hora. Tam jsme chodívali pro vánoční stromek a chodívali jsme na poslední den, na poslední chvíli až na Štědrý den. A tady dolů je Návojná, která je už skoro spojená s Nedašovem. To je tam, co svítí a ty střechy toho kostela. A nalevo za tím hrbem potom je Nedašová Lhota. A tady lidé z těchto vesnic navojňané, Nedašované, Hlocané byli jediní, kteří nosívali ještě kroj, zatímco v Brumově kroj nebyl. Já jsem si zapřál mět kroj. To jsem si nechal ušit podle vzoru uloženého v muzeu v Kloboukách, Nedašovský kroj, aby bylo na světě o jeden víc. No a tady dolů v Návojnej se narodil můj tatínek,
Ta chalupa tam ještě je a hen je vidět aj návojský zámek, kde za mladá sloužila moja maminka. Ale jak hledím na vás, tak vidím, že máme všetci žízeň. Je tam totiž aj hospoda a já vás tam zvu. Dávají brumovské pivo. No prosím, jak mám pokračovat, kde jsem přestal včera, když se mě změnila nálada. Ale musím ještě zapsat, jak jsme byli s bratrem řidičem vinšovat strýcovi Joškovi k svátku. Přejeme vám, strýčku, k vašemu svátku zdraví, štěstí, boží požehnání a všecko, co si sám přejete. Pravil jsem a po mně bratr řidič, který mu podal láhev vína. To víno ale potom nikdo nepil, protože pili všichni slivovici a slivovici tedy pili strýc Jošek nejmíň, potom já co nejmíň, potom přišel strýčkův starší syn Jožin, ten pil a naléval nám násilím. Pak se dostavil strýčkův mladší syn Franta a popřál tatínkovi. Tatínku, já vám přeju, vám. Bratrovi jen věcně podal ruku. Potom se dostavil bratranec nás všech Ludvík, který už musel oslavovat Josefka jinde a nastal takový hovor, že z toho nevím nic. Jeden druhému něco ve stoje vysvětloval, jen já a bratr řidič jsme seděli a strýc Jošek se opíral úplně v pozadí o dveře a nemluvil, než jsem se ho zeptal. A kdyby se to strýčku vrátilo, chtěl byste zas ševcovat? Nikdy. Jak přišel baťa, ani za nic. Občas někdo vyšel na dvorek a zpátky se s ním vloudila do společnosti hnědá slepice, kterou Jožin za krk vyhazoval. Také jsem v jednu chvíli vyšel ven podívat se na krávu. Jožin mi chtěl povědět, jak ho málem zavřeli za výrok v hospodě, ale Franta ho zakřikl a rychle mě nutil dopíjet sklenku. Já jsem však raději chtěl ten výrok. Jožin by mi ho tak rád byl řekl. Pohyboval na prázdno pusou, ale Franta pořád, radši buď ticho. Řekl jsem, chlapci, já to musím slyšet. Já potřebuju vědět, co je u vás na zavření, abych to porovnal s Prahou. Franta kývl a Jožinův výrok zněl takto. Hajzli. Bylo mě jich hrozně líto, jak málo mají dovoleno. Bratranec Ludvík, bratranec Jožin s Frantou, strýc Jošek i slepice. Já mám aj strýčkovu fotografii, tomu bylo těch 72 roků. Strýčku, vyfotografuju vás. Tož to nechtěl, bránil se. A bylo to v nedělu, tož sa, protože byl pěkně oblečený, tož vše byl ochotný. A včil ale kde, pravda. Na cestě nechtěl, aby jsme nedělali jako divadlo pro lidi, to jsme šli dozadu, za chalupu, za sousedovu chalupu dokonce, aby jsme našli takové klidné pozadí, aby ho mohl vyfotografovat. A i stetičku, ale ta je na jiné fotce. Balaši mají dlouhé, ano, ty ústa to mají Balaši dlouhé. Strýc nepil, jen měl pořád ironicky zvednuté šedé obočí ve věku 72 let, rovný a tenký. Když jsme se s bratrem na sebe podívali, že půjdeme, strýc řekl. Ludvíku, ty jsi znalec, pojď mě poradit. V úžase, co to bude? Šel jsem za ním a nevedl mě ani do notového oddělení, ani do obrazárny, ale na dvorek. Tam krámoval pod lavicí mezi starými hrnci, až vytáhl kamennou kouli. Toto jsem vyoral na naší dílnici. Je to kula z děla? Vzal se mi do ruky. Strýčku, to je kula z děla. Já také myslím, řekl a bral mě ji. Ucukl jsem. Dám vám za ňu stovku. Bral mi dál kuli s rukou. Tak vám nedám nic, strýčku, ale já bych ho velice chtěl, řekl jsem. Nač by ti byla?
byla by u mě vzácná, protože je z dílnice. Ne. Tož dobře, ale jenom ju, prosím vás, nedávejte do muzea, tam by ju někdo ukradl. Co bych dával? Nedám, pravil a strkal kulu pod lavici. A tady vedle té cesty, která vede do Klobuk, vidíte takovou malou betonovou krychličku. To je bývalá dílnice, to bylo strýčkovo pole, kde on vyoral tu dělovou kulu. A o té dělové kuli se my se strýčkem nejenom domníváme, ale přejeme si, aby bývala byla vystřelená z toho hradu. Otázka akorát je, jak musela vypadat ta balistická křivka a či tam ta kula mohla doletět. No, já si myslím, že když byly tak tlusté děla, že se z nich dali vystřelit takové kule, že ty děla měly i takovou silu. Tam bylo to dělo a naraz bum. Dobré, ne? Tak to vyjíždíme z Klobuk, rozumí se, Valašských na Masarykové dráze, pojmenované podle pana prezidenta Masaryka. Dráha byla vybudovaná za ministra dopravy Naumana a stavebním dozorcem byl ministerský rada Koněr. Za zvláštní je, že tento člověk dokázal k tomu datu, kdy trať byla uvedená do provozu, vydat zároveň publikaci, kde bylo všecko. Tam jsem se dověděl, že dráha z Vsetína do Vilnice měří 38 kilometrů. Byla postavena nákladem 150 milionů korun. V září 1926 byl maximální stav dělníků na dráze 3700. Já jsem tady jezdil denně z Brumova do Klobuk do 4. Měšťánky a mně připadalo toto, co tady vidět třeba po tom mostě, strašně dobrodružné. Pohled tady do doliny a na druhou stranu do těch skal, to mně připadalo, že to je vrcholná krása, že to nikde nemají, protože já jsem nikde do té doby ani nebyl. Donedávna tam, kde bylo vidět, tam byl ten klasický domeček s architekturou téhle dráhy, jak je ten štít vyskládaný takhle z těch paprsků. Akorát jsme se dívali, že je to přestavěné. A ještě když by chtěli vědět o té trati, tak o něčem jiném my pořádně neumíme mluvit, tak ta trať byla vypočítaná tak, aby všechen odtěžený materiál tady v těch zářezech se zase využil tam, kde je potřeba udělat násep. Takže ale nic nezbylo. Tak se počítají všechny trati. To je normální, akorát tady ty zářezy jsou větší, protože ty náspy jim nějak udělali, spali to výš. Teď vyjíždíme do Návojského tunelu. Návojský tunel je dlouhý 888 metrů, což si pamatuju podle toho, že na něm pracovalo 885 dělníků. Mezi nima byl jako tesař a i můj tatínek. Mám z toho i krásné fotky. Je to fotka, kde je se svým bratrem tesařem. Oba dva byli tesaři a jsou fotografovaní na té opačné návojské straně tunelu. O vás říkají, že prý jste muzikant. My jsme se tady ptali někoho, nemůžu si vzpomnět na první verš té pěsničky v tom návojném sú mládenci, hoja, hoja, jak ta malina, jak ta pesnička začíná? Ale ne všetci, jenom někteří. Ale jak to začíná? Co si, jatelinka zelená? Jo, lůčka, lučina, tráva zelená. Lučka zelená. Tráva zelená. Neposečená. Neposečená. Ten na vojném sumadenci, ten na vojném
Ferenci, hoja, hoja, jak ta varina, ale ne všetci, jenom někteří, ale ne všetci, jenom někteří, kteří mají za klobůčkem, kteří mají za klobůčkem, hoja. Když vy fotografujete tady tu nádražní budovu, takovou tu novou, tož fotografujete náhraž. Protože předtím tady stála původně nádražní budova, která byla vystavěna jako srub, celá byla ze dřeva. A byla to velice krásná budova a bylo hodno ji zařadit jako mezi cenné stavby. Oni nevím, proč se rozhodli to odsud odstranit. Byla to jediná dřevěná nádražní budova na této trati, a to proto, že celá tato plošina je návoz, to je všecko násep, a oni si jaksi ze statických důvodů netroufali si postavit tady budovu tohoto typu, jaká tady stojí teď. To pole je přeorané na tisíckrát. Takže odkud najednou koule? Musíme vědět dvě věci. Že se tady věky oralo kravami a že tudy nedávno prošlo rypadlo. Nazlobený strýc začal jeho stopu zahlazovat hnojem a orbou. Najednou pluh ostře zaskřípal. Hrad Brumov vzpomíná se prvně v nadační listině Opavské roku 1224. Byl to zeměpanský hrad postavený na obranu Moravy proti Uhrům. Roku 1421 v říjnu ho dobýval Zikmund, ale Boček z Kunštátu hrad udržel. Musel by někdo z vás podniknout namáhavá studia historická, abych já mohl říct, čím Zikmund do hradu přesně střílel a čím husité z hradu. Z nesčetných měšťanek je známo, že husité cosi jako děla měli. Ale tato koule má průměr 13 cm, váží 2¾ kila. Nevystřelovaly se takové koule až ve 30leté válce? Roku 1643 obléhali hrad Torstenssonovi vojáci, ale také marně. Švédské koule skončily pochopitelně na hradě, kdežto strýčkova koule přiletěla z hradu. Právě jsem přemohl nechuť ke studiu a sáhl po dějinách techniky. Dovídám se, že kamenné koule platily zhruba do konce 15. století, pak byly uvedeny do oběhu koule železné. No, musím to napsat strýčkovi. Řekl jsem mu totiž chybně, že jeho koule je švédská. Ne, je husitsko-zigmundovská. On hrad totiž je vzdálen od dílnice asi 700 metrů. Dostřelilo nějaké dělo tak daleko? Koule ovšem mohla spadnout z vozu. Mohli ji tam nebo po válce odkutálet děti pasoucí krávy. A tady toto je věc, která byla pro mě jako pro kluka nejnapínavější a vzrušující. To jsou náhrobní desky pánu na Brumově. Tady je leta 1533, ten úterý před svatým Tomášem umřel, jest urozený pán Jan z Lomnice a na Brumově. A vedle hned leta 1536, ten úterý po svaté Kateřině umřela, jest Maruše, dcera urozeného pana Adama z Lomnice a na Brumově. Leta 1537, ten pátek po novém létě umřel, jest Jan, syn pana Adama z Lomnice. A mě to přitahovalo, víte, tím, že zatímco ten hrad byla taková navyklá kulisa, to si člověk tak neuvědomoval ty dějiny, ale tady u tohoto jsem si uvědomoval, že tady byli nějací lidi, že tu žili, představil jsem si. Tento tunel je dlouhý jenom 250 metrů, na jeho vršku je ona kaple svaté Anny
která, jak říká nápis na nahoře u kaple, byla trošku poškozená stavbou tunelu. Tak tady je kaplička svaté Anny. Tady bývala na svatou Annu 26. července půď. Muzika hrála, zmrzlina se prodávala, maminka tu byla, 50 haléřů mě dala. Tady myslivci měli takové praky, vyhazovali na ty asfaltové holuby a střílali z toho střelecká soutěž. A prostě půď, že? Ale tam zahrčala motorka, tunelem projížděla motorka a ještě ani nebyla venku, maminka říká, Ludvo, s kozama. A měl jsem po půti, musel jsem jít s kozama. Asi tam, co půjdeme v Číl. Kaple zasvěcená svaté Anně byla vystavena farářem Josefem Bilčíkem na podnět ctitelek svaté Anny. Dostavena byla v roce 1888. Na oltáři jsou vepsány dva letopočty. Ludvíku, s kozama! Náměstí je prostranné a působuje pravidelný čtverohran čtyřmi řadami městských domů hraděný. Domy jsou veskrze přízemní, výjima dva statkářské o jednom poschodí. V jednom z těchto nalézá se CK pošta. Píše Pluskal, slyšíš mě? Náměstí krášlejí tři vkusné kamenné sochy. Prostřední představuje svatou trojici, na níž následující nápis čteme, ono je to tady latinsky a i česky. Obsah nápisu zní takto. Na nebi a na celé zemi budiš chvála, čest a sláva Bohu, trojjedinému, věčnému. Před sochou touto stojí okrouhlá kamenná vodní nádržka, čili kašna. Vytáhni ty nohy z vody, budu tě, prosím tě, zamáčáš se a nemáš ze sebou nic na přezutí. K severu stojí socha svatého Gotharda s nápisem, je to tady latinsky, já to přečtu česky také. Slávě blahoslaveného Gotharda věnuje Jan Schenk, farář brumovský. A na poslední straně náměstí, to je hned na té druhé straně, jak vidíš, to je to, v Čili to je zrovna opravené, stojí socha svatého Floriána s nápisem, a ten je už jenom česky. O svatý Floriáne, města tohoto ctný patrone, ochraň nás od ohně 1755. Vlak vám je to tam je vlak. Tak napřed se balte, ví? Průmostřed. Toto také je, já nevím, asi v 60. rokoch vystavěné, když se ty obce tak spojily. A vlastně ta Bylnica a tady ten střed měl na nádraží strašně daleko, což udělali to tady toto. No. Jožinku, pozor, nebo tě přejede. Taková mašina. Možem! Zajel jsem nedávno ke strýčkovi, abych kouli od něho postupně tak během 2-3 let dostal. Protože strýčka znám, protože znám hrad, dílnici, tu kouli, věděl jsem, že to nebude lehké. Strýček seděl u stolu a točil klikou strojku, do kterého tetička vkládala plátky těsta a ze strojku vycházely tenké nudle. To mě v této domácnosti překvapilo. Takové tenké nudle vy už také děláte, tetičko? A strojkem? U vás se přeci dělali lokše široké na prst. Jak to víš? Řekla. Byl jsem přeci na vaší svatbě. Ano? A víš, že to nepamatuju? Nemůžete, tam bylo děcek 40. Strýček se mě začal vyptávat, co nového v Praze, což ho ale vůbec nikdy nezajímá, je to jen zvyk.
Tetička ho napomínala, aby točil. Jak točil, veliký, malou kličkou, připadal mi zotročený. Měl jsem nepříjemný pocit, že se chystám dorážet na někoho, kdo nemá volné ruce. Přišel jsem kvůli té kulistričku, chtěl bych ju. No noč by ti byla? Toč! Na památku. Já takový mám na památku. Ce, vy tu máte na památku celý hrad a dílnicu. Ale naši nekeří ogaři si ju můžou vzít. Toč! Naši ogaři žádný o to nemá zájem. Já bych vám za ňu něco dal. Nechaj si. Co si mám nechat? Však nevíte, co vám chci dát. To, co mě chceš dát, to si nechaj. Toč! Ta kula, strýčku, bude nejspíš ze švédských válek. No, to by byla od toho Torstenzóna. Já jsem měl náděj, že je starší. Ale toč! Já bych ju nutně chtěl. Dám si ju na stůl. Každý se zeptá, co to je, a já budu mít příležitost povědět, hrad Brumov se připomíná roku 1224 jako hrad zeměpanský, postavený na obranu proti uhrom a tak dál. Zamyslel se strýc poprvé vážně. Tož ale toč sakváš už. Zač byste ju dal, kdybyste chtěl? Za nic. Nech kula je, kde je. Potom nech si ju vezne, kdo chce. Kdo by to chtěl, daj mu to a toč. Když najdu druhou, dám ti ju. Snad nevystřelil jenem jednu ranu. Tetička se ztratila a v momentě byla zpátky, žduchla mi do klína kouli a řekla, tu máš a je, nemluv s ním už. Zůstali jsme se strýčkem jak opaření. Držel jsem kouli, on na ní hleděl, nikdo z nás nemohl najít slova. Takto jsme si to nepředstavovali. Jaký smysl mělo předchozí jednání? Bylo to tak násilné vyhození myšlenek, takové přerušení dějin, že koule sama skoro ztrácela cenu. A tu jsem přišel na vysvětlení. Tetička není z Brumova. Pro ní koule sem, koule tam. Já ju nechcu, na te, podával jsem kouli strýčkovi. Byl úplně zmatený, nevěděl, co udělat. Pak se vší silou otočil ke mně a ke kouli bokem a promluvil skoro do zdi. Když ju máš, tož už uměj. Ale to neplatí, zvolal jsem. Já ju ani nemůžu chtět, strkal jsem mu kouli zpátky. No už je tvoja, když ju držíš, odstrkával mi ruce. Na to jste oba blázni, nebo co? Žasla tetička s rukama v bok. To je špatné, to je špatné, říkal jsem. Tetičko, to jste nám neměla. Chtěl z kulu, máš kulu, řekl strýček Jošek. Ale nechtěl jsem ju za nic, jak já vám to oplatím? O nic nepotřebuje, řekla tetička. Potřebuje, tetičko. Od vás pryč. Strýčku, pojďte do Prahy, já vám zaplatím cestu. Zavedu vás do vojenského muzea, všecko vám ukážeme, já nebo chlapci. Ale je tam pořád ten Orloj a popraviště českých pánů a Karlův most? Je tam všecko, přerušil jsem ho rychle, protože jsem se styděl. Ale je tam také hodně nových věcí. Ha, mávl. Kdy jste byl naposledy v Praze, zeptal jsem se. Naposledy? Nikdy. Já sám jsem si to uvědomil, až jsem byl z toho Brumova vzdálený a začal jsem sem chodit. Nad Brumovem je to samé, nad Brumovem je to samé.
Bože, nech to tak ostane. Bože, nech to tak ostane. Takže jedeme, akce! Tady mám poznačené, kdy jsem se narodil. Jak teď přijde, tam jsme ležali a chystali jsme přepadení vlaku tady, na tomto, víte? A včera to tady je velice zarostlé. No a tady jsme přepadli jedenkrát vlak. No. Já jsem pásal koze a spolu s ostatníma ogarama jsme dělali všelicos a hráli jsme se na indiány a každý rok dokonalej. Napřed to bylo jenom tak a poslední fáze našeho indianování bylo, že jsme dokonce vám aj opravdu přepadli vlak. Ale ne, bylo to jenom jako tak, bylo to jako kdyby jenom tak, že opravdu jsme jaksi vyletěli na ten, jsme se vynořili na tom svahu a všetci měli vystřelit ty šípy a já jsem říkal těsně, ale nad. A jeden střelil těsně a do toho okna. Když jsem šel z kopce zpátky, z osmipatrového domu na mě kdo si zavolal. Pojď k nám! Zvedl jsem hlavu a spočítal si výšku. Když jsem vystoupil z výtahu, byly dveře bytu už otevřené a muž mě zdravil slovy. Vítaj, náčelníku! Potkáváme se skoro při každé mé návštěvě tady, ale to je poprvé, co mě takto oslovil. Jakoby věděl, čím se zabývám. Svým náčelnictvím. Vešel jsem. Jak ty se jmenoval? Zeptal jsem se. Mes Haba, řekl. Byl jsem zklamán. Doufal jsem ve zvučnější a hlavně trochu lidské jméno jako svištící šíp. Ale dal jsem komu si tehdy takové jméno, pamatuju. To je on? Aj doraka mania, hané, zanotil, jako by se chtěl ještě legitimovat. Dobrá, řekl jsem. Byl jsem zas, jak vždycky, fotit Arizonu. A ne, politoval mě. Zkouším to tentokrát teleobjektivem. Ano, pošli si tam sakra lunochod, poradil mi. Ne, řekl jsem. Lunochod posílám si do minula. A tady je taková stará jama. Já ji znám, myslím, 60 roků. Zeznámil jsem se s ním tak, že jsem se plazil sem a naraz jsem spadl do té jamy a byl jsem plný mravenců. Ale já jsem si to proměnil ve výhodu, protože jsem zjistil, že skrz tu trávu a tak velice vidím tady na tu stezku, po které přicházel nepřítel. A já jsem nasadil šíp a střelil jsem pečlivě, těsně vedle, abych někom nevystřelil oko. Od té doby vždycky, když sem chodím, přemýšlám nad původem té jamy a nad jejím účelem a nad jejím využitím. Aj doraka mania hane, aj doraka vahma brone. Charanda randalo, karev charandalo. Stop. Je tam kde si stará jama, je tam kde si stará jama, ta tam jistě čeká na mě,
táta místě čeká na mě. Tak tady toto je Pluskalova ulička, ale že se tak jmenuje, to jsem se dověděl až později. O Pluskalovi jsem nic nevěděl. Historik města Brumova z konce minulého století. O kom jsem věděl, to byly Holbovy dvě dcerky, které bývaly tady. Táto čtvrť se jmenuje správně Žabo z Křeky a říkalo se Žabinec. My jsme teda bývali na Žabinci, tam v takové chalupě, která už není. Ta chalupa patřila našem staříčkovi, který do toho vždycky dal bydlet toho, kdo se momentálně zrovna vdal, a to byl furt někdo. Takže když se naše maminka vdala, to jsme bývali my v té chalupě, a když se vdal strýc Jošek, tož nás dali v tom samém dvorku na sklépek takzvaně, a tam býval strýc Jošek. Strýc Jošek, to je ten, co si vzal tu Slovenku z červen kameňa, která mu, když se pohádali, tož mu utékla. Zbalila peřiny a šla pěšky dom. Že? No a strýčka si pamatuju, jak se dával na prahu té chalupy a hrával na harmoniku. Můj první takový vizuální dojem z hradu byl odsud. Když takto postupíme kusek dopředu, což tam býval vidět hrad. A já jsem si myslel, že když my máme aj hrad, jako bývá v pohádkách a podobně, takže vlastně my jsme ta říše nebo ta takový střed světa. Já jsem nic nepotřeboval nového. Tam byla říka teda, že tady jsme měli hrát, to jsme měli všecko. Já jsem vůbec nesnil o nějakém světě za obzorem. Tady toto jsme na dráhách, to byl obecní pasinek, tady se pásalo, ale pásali se tady jenom krávy, protože pro koze tu není, jak vidím, stravitelného nic, než ta jehlica trnitá. Krásně kvetoucí, ale veliký nepřítel bosých pasáků. Když jsem došel domů, jenom jsem si trny vytahoval. A byla to taková pustina, tak jak je vidět ten kůsek. Až jedenkrát za starostování starosty Fojtíka obec se rozhodla, že tady posází štěpy a sice byly to střešně, protože střešní u nás nebylo, to bylo cizokrajné ovoce, které se vozilo z dalekých krajů až ze Slovenska 12 kilometrů. To je hen, jak vidíte, když se otočíte tady, jak je ta mlha, tož tam teče ta vlára, a tam, jak je ta mlha, tož to tam začíná potom už Pováží a tam už je Slovenska. Nikdo tehdy nevěřil, že by se to tady mohlo aj udržet, protože mezi tolik takovým nebezpečím to ty střešně museli jaksi projít. Koze to ožírali, krávy to odírali. Já obdivuju do dneška, že se podařilo ty stromy teda uchránit. Pojď sem. Tak. Včera jsem byl u svého bratranca Jožina Kozáčka, s kterým... Hen, to je košut. To je kozel, tamto nalevo. Nebo ano? Ale ano. Podle spodku, podle té šasy by to měl být kozel. Že? A vzpomínali jsme na to, jak se nás ty koze natrápily, zejména když lézli skrz. No toto je oblíbený trik každé kozy. Za to jsem raz, naši platili pokutu 20 korun. No a vzpomínali jsme na to, jak ty koze, jak nám lozili skrz ty hráze, skrz to křoví na pole. A ten můj bratranec přišel na takovou věc, že tej koze rohatej uvázal napříč takovou štanglu, takže ona nemohla skrz to prolézt. V roce 1938, když Němci zabrali pohraničí, tož mnoho Čechů přišlo do vnitrozemí, tady přišel nový přednosta stanice do Brumova, jmenoval se Zahradníček a měl dceru Věru.
A ta Saně velice lúbila. Mně bylo 14 roků, jí bylo 12. Velice se ta Saně vám tak lúbila, že jsem jak vždycky zjistil jsem, kdy ona jde z konvičku pro mléko, mléko bylo na příděl, že? A to vždycky jsem na dvorku něco dělal, abych viděl, že ona jde. A to jsem řekl ahoj. A to bylo celé, to byla ta realizace toho idolu v tu chvilku. Že? A ona začala chodit na husle, chodila okolo nás na husle. A já jsem na husle nechodil, že to na naši nemohli na husle. Já jsem ale okolo nich honil ty koze. Že? A musím vám povědět, že jsem z toho měl dneska se tím moderním slovem se tom praví trauma. Že ona okolo nás s ušlechtilýma huslama, a já okolo nich s těma prčama. Já nevím, či toto se vůbec smí. Já ju musím zahnat. Nezlobte se, já ju radši zaženu pryč, jak toto je mladá třeše. No podívejte se, no toto. Jedeš pryč. No. Já nevím, či to obnovuju, nebo co tady ty staré třešně pomalu odcházají a tady mladou jim zežerou koze. Čili se hněvá místo starosty Fojtíka. Starosta Fojtík, já nevím, možná, že ani ti lidi, co dneska ty třešně jí a ty děcka, možná jeho jméno už ani neznají. To byl starosta politické strany, nevím, kraj, on byl živnostník, že? A byl to takový rozmážný člověk, já si ho pamatuju, okolo nich jsem chodíval, v Brumově nebyla elektrika, ale v odbočce k ním byla dřevěný slup a na tom byla petrolejová lampa. A tam býval starosta Fojtík proslulý. O něm se říká, že on rozsuzoval nějaké složité problémy, když byli, tak říkal, no, tož aj tak samože. Takový měl bystrý úsudek. Arizona. Pravým jménem Řeho Nůřka. Budu-li mluvit někdy o rodném kraji, vzpomenu si vždycky na tento kout. Bylo zamračeno, asi při 4. hodině odpolední, to počasí si pamatuju dobře. Šli jsme od nádraží na příkrou louku. Louka se mi zdála býti velikou v jejich čistých barvách. Ta nádherná zeleň, plná květů. Byla v mých očích novým světem, cítil jsem se objevitelem. Zdálo se mi, že jsem louku ještě neviděl. Proč? Snad jsem louku ještě nikdy předtím necítil. Z jiné strany jsem Řeho Nůřku poznal v den, kdy jsem tam poprvé pásl kozy. Já mám mnoho obrazů Řeho Nůřky. Obraz jarní, kdy je ve svěžích barvách a jako zahrada. Obraz letní, kdy je pod paprsky slunce zhnědlá, ano, je zelená, ale více do hněda vadnoucí zelení. Je zdupaná, připomíná mi prérii, tam, kde tato hraničí spouští. Na podzim je zase jiná. Když jsem stál pod odraným stromem, byla pustá, místo zeleného hája hrází zčernalé křoví. Lesík je průhledný a je vidět, jak je strašně sevřen hnědými písčitými břehy. A louka je pokryta listím. Duby trčí jako metly. Vítr fouká do listů na zemi, ty se převalují a haraší. Vzpomínají zašlé slávy a krásy a praví, my jsme byli zelení. Ten vítr duje, tam někde vrzá větev o větev, na polích krákají vrány, pusto, smutno. A v zimě? O Arizono, jak si malá. Kopečky a dolinky zaváty, bílo, jen temnější skvrny křovin je vidět. To bílé se jakoby směje a šklebí. O, Arizono, to nejsi ty. A ještě jiným způsobem Řeho Nůřku vidím. Vidím ji před sebou živou, plnou křiku pobíhání jásotu. Je tak živá, střediskem zábavy za krásného slunného dne. Tady odsáď jsme házávali oštěpama, nebo střílali lukama. Tady z tohoto místa já musím povědět, že jako náčelník jsem opravdu dohodil nejdál. To znamená, až tam na tu rovinku pod tím stromem, jak je ten stín. Že? Ale včil tam nedohodím, protože tehdy jednak jsem byl mladší a jednak to bylo za první republiky, víte? Uvidíme.
No. No, nic. A kdy se mi řehonožka jeví jako Arizona, když... Nevím. Od té doby, co jsem přečetl první indiánku a čtu kovbojky, začal jsem mi přirovnávat k prérím a stepím. A když jsme si hráli, nenašel jsem vhodnějšího místa nad Arizonu. O, Arizono, pamatuješ, kolikrát my jsme si hráli, jak jsem byl náčelníkem Jakvuju a jmenoval jsem se Fangu a jak jsem byl kovbojem a šerifem. A pamatuješ na krákorajícího Havrana a mých kamarádů, kteří sem už nikdy nepřijdou, kteří tu se mnou bůví, kde v tvém nitru o pralese dřepěli, kteří tolikrát se mnou tvou hlínu o štěpy prodírovatěli, tě nesčetněkrát zdupali, po tobě mnohdy toužili, když tvůj majitel bičem nás všecky pral a přiváděl nás z oblasti divokého západu do radnice a do rukou policajtovi a bůh ví komu. Arizono, mnoho uvidíš, všem nám posloužíš a budeš mlčet. A když přišla paní učitelka Svatoňová, tady byla paní učitelka Svatoňová, která Heršvec zase zaplétá, musím se vyplést po pořadě. Ona, Ludvíku, chceš se učit na nějaký hudební nástroj? Tož paní učitelka, tož třeba. A na co by se chtěl učit? Na klavír? Věděl jsem, že na klavír ne, no kde bych já klavír, kde? No. A tak třeba na housle, já říkám, což na housle bych se učil, protože pan učitel Lečmínek hrál na housle, pan učitel Götz hrál na housle, Kosačík hrál na housle, že? To je takový, z lepších rodin hráli. To, že na ně koupila housle a zaplatila ně pana, hodiny u pana učitela Götza. A hlavní pohnutka, o které jsem netušil, to potom je taková ta hlubina psychologie, jsem potom objevil, že to bylo kvůli tej Věře Zahradničkovej. Paní učitelka bydlela tady v tomto domku v podnájmu a my jsme k ní jezdili na prázdniny, když byly děti malé. Paní učitelka byla neobyčejně vzácný člověk, který miloval tady ten kraj, ale současně ona se zajímala o matematiku, o muziku a o chudé, dovedla nádherné ruční práce. Byla to vynikající učitelka takového toho staršího ražení. A měla ohromný zdravotní fond a výdrž, takže my jsme spolu po obědě. Paní Vasilíková, moc vás vítám, ale já vás nebudu, protože tady máte společnost. Kdo to je? To je pan Miklas. To je pan Miklas, kdo právě je u nich paní učitelka bydlela. 35 roků a byla to vlastně její rodina. Jako ona tak s nimi byla v takovém vztahu, že jejich děti byly téměř její vnoučata a můj vlastně život, ten nejhezčí úsek života jsem prožila tady na Miklasové zahradě a dvorku a na těch kopcích. My jsme každý odpoledne šli na nějaký kopec a tady dosáhnout vrcholu je dost velký výstup. Ona byla mnohem starší, než jsem já teď, kdy je mi 74 let. Ona už měla k 80 a já vždycky jsem si říkala, ale dnes bychom mohli vynechat. Dneska nemusíme na Březovou a paní čtyřka dnes na Březovou, dnes do, na Rybníky a k Horému vrchu a na Lázi a já nevím. A pořád jsme museli chodit. U nás bydlela 35 roků a že zase těch 35 roků, jakože jsme s ním neměli nejmenší vadu. Vůbec ne. Jak byste k ní přišli? Byla bez vyznání, ano, a přitom byl tak solidní a spravedlivý člověk. Tam jsme se dávali s paní Vtelku pod tím stromem. Tam. Tak to je ten dvůr
A tady jsme se dávali s paní učitelkou. Jinak já jsem se s ní neshodla v jedné věci. Jinak my jsme si velice dobře rozuměli. My jsme četli spolu jako a všechny úvahy politické i nepolitické spolu vedli a tak souzněli. Ale v jednom ona věřila, že se lidstvo lepší. A já jsem říkala, že lidstvo je pořád stejně špatné a dobré a že žádný režim vlastně lidstvo nezlepšil. Tak kde si to zaleze? Co tam máš dalej? Byl v garáži, ano. To je můj spolužák z Měšťánky, Vaculčí. Ano. No, to hráťa vidím. Změnilo se moc. Moc se změnilo? A co si myslíš, že je to hlavní, co se změnilo? Je nám o 50 roku, o 55 roku věc. Víc. Máme 70 let. Přes 70. Ano, má 73 roku máme, ano. Je to, čekali jsme na to, ale čekali jsme, že to bude lepší. Já jsem také čekal, že to bude lepší. V takovém stavu, v jakém jsme dneska, jsme se octli trochu moc nízko. Kdo to zavinil, prosím? Já tvrdím, že národ. Když už ležela na smrtelném loži a přišel k ní Vaculík, tak se ho zeptala, a jsou tady ještě ti Rusové? No, to byla její starost předtím. Když se probrala ještě, tak jsou tady Rusové. No ale krásný je její výrok, když jsme se raz dívali na televizi, kde se měl opakovat jeden ze známých a slavných sovětských filmů o velké vlastenecké válce. Boj o Berlín. Boj to, a ona řekla, a to řekla to vědomě, řekla, budeme se na to dívat, na ten válečný film? No, budeme. A komu budeme fandit? Řekla. Já do dneška stupnici tvrdosti. To, máste kamená sůl, umíš to? Tak. Umíš stupnicu tvrdosti? No ještě. Máste kamená sůl, vápenec, kazivec, apatit, živec, křemen, topas. V topasu mi býváme. Korunt, diamant. Topas, korunt, ano. Co tě nejvíc zlobí na tomto dnešním režimu? Mě to zlobí. Že jsme upadli tak ohromně nízko. Nezaměstnanost. Ano. Na druhé straně... Nechaj politiku, ano. Vy nechajte nás, my jsme spolužáci. Jestli chcete se mnou připít. Výborně. Tak. Tady chlapci se velice dobře pásalo, protože tady si každý hleděl svého. Koze si hleděli pastvy a my jsme si hleděli svých zábav. Mezi ně patřilo samozřejmě i tady toto koupání. A samozřejmě to se koupalo nahatý, protože sérkama jsme nepásali. No a plavky jsme neměli, protože plavky měl tak Herbert Fock a ten zas nepásal, anebo Staňa Studlík, syn doktora, který zas by se zásadně koupal v plavkách. Ale my jsme se samozřejmě koupali bez plavek. No, a já se jdu okoupat, protože je takové horko, že se to k tomu akorát hodí. Tak jsem včera skončil v kostele, jaro je tady, sníh je pryč. A já jsem už třetí den zas v Praze a vší silou se musím vracet na hřbitov k bílému hrobu rodičů, protože to přece jen chci mít tady zaznamenáno. A rozhlížím se, co asi bude z toho hrobu číslo 20 vidět. Mně by se víc líbil hrob číslo 55, až pod horní hrázou, protože slibuje vyhlídku, zvlášť kdyby se v něm sedlo či trochu povylezlo. Na Měšťánku, na kostel, pivovar a na rozpadlý hrad. Hrad ten před časem odvážně obnažili pokácením okolního porostu. Je to působivé, na pozadí zasněžených lesů, v slunci prvního jarního dne v Brumově. Hrob číslo 55
je bohužel obsazen. Byla to taková úřední výmluva. Tehdejší Národní výbor mě tady nechtěl. A jako důvod uvedli, že prý tady nemám stále bydliště. Ačkoliv já jsem právě tím hrobem to stále bydliště tady mínil získat. Ale stalo se to, že naše paní učitelka Svatoňová dostala se do nároku na hrob. Ona umřela v roku 1987. Takže hrob je na její jméno a ona řekla, že jí nebudeme vadit. To mě jako uspokojuje, že budu tam ležet s paní učitelkou nad tím Trumovem, nad tím kostelem a s Vaculíkem, že tam budeme všichni pohromadě. Paní učitelka byla zase trochu extra, ona je v urně. Náhrobek nám udělal Otmar Oliva a toto místo je náhodou tím místem, kde, když jsme jezdívali do Brumova, já, moja žena s dětskama, tak já jsem býval u sestry tam za tunelem, protože jsme se nevešli do jednoho prostoru a ona s chlapcama bývala u paní štelky a my jsme si vždycky dali rande, já půjdu přes tunel sem a ona půjde podle trati sem a tady na tomto hrbu za tou lipou, pod tou lipou jsme se scházeli. To je vlastně místo našeho posledního rande. Stop. Panilomyslná slečna Tereska Bergrová na fáře v Pozlovicích u Luháčovic. Pozdrav z Brumova. Drahá tetinko, zde ti posílám žádaný pohled. Tak jak se ti daří? Přijeď se někdy podívat k nám. Zdraví tě tvá stáza. Tak to je pohlednice z roku 1899, také v červnu, jak máme dnes. V tom roku se narodila i můj tatínek, čili pohlednice 100 roků stará a mě na ní zaujalo to. Tady na této pohlednici se Brumov jeví velice suchopárně. Je to suché a takové jakési pusté a zdrancovaná krajina, je to jak po nějaké válce. A když se dneska na to podíváte, tak je to krajina plná zeleně. Tam ten kopeček svatej Anny s tou kapličkou byl tehdy holý, tady je holá kaplička, žádné stromy tam nebyly. Ty pole, všechny předěly jsou zarostlé křovím a stromama. Tady je vidět, co se s tou krajinou stalo od té doby a že krajina je dílo lidské. A že by byl nenapravitelný hřích nechat to zničit, protože kdyby se toto ztratilo, tak se to nestratí jenom pro Brumoviany, ale ztratí se to pro celý svět. Nad Brumovem je to samé, nad Brumovem je to samé. Bože, nech to tak ostane. Bože, nech to tak ostane. No ale
Ale stoč s týmato dračkama bývá spojené, že se vykládává o strašidloch všelijakých a všelijaké hrůzné příběhy. Vy jste tu museli být tak ze tři dní. Tolik je tu strašidel, abyste jich probrali. Abyste to všechno jako poslechl. Víte co, stačí v Chile jenom otevřít televizu ke zprávám. Máte strašidla. A máte strašidla. To je hrůza. A cigánstva. Co je tam mordovat? Neprav. Však o těch strašidloch jsme sami rádi poslouchávali, když nám babičky vykládali. Vždycky babičku ještě nám vykládali. No, když jste byli doma, ale když se... máte jít ještě doma a hned něco šustne. Já tady mám toho chlapca Jožina a ten říká, abyste něco řekli o nějakém tom straši, abyste něco řekli pro něho. Tady na Štítenských lukách strašíval takový pidí mužík, když šli při půlnoci ze Štítné přes Trávníky, tož jich strašíval, honili. Byly tam takové žbluně nadělané, když byla povodeň, tož to tam v těch lukách urinulo. A tož aj který si strýc tam kdysi do toho spadl. No tož čili jste přišli na správné strašidlo. Koho se nejvíc bojíte z politiky? Jeden vedle druhého, žádný není. Jenom se hádají jak cigáni. Podívejte se, a když se hádají, tak a jste schopni mezi nima dělat nějaký rozdíl, kdo teda, však kdo si musí mít pravdu. Já nemůžu se smířit s tím, že by všetci byli nepoctiví. Mně se to nezdá. Tož to ne, jistě ne, jsou tam schopný lidé. Najde, ale... Nemluví se nám všelisto. Nejhorší je, že se jim věřilo a ta důvěra padla. Jenom sami se obohacují a na... Inší nehledí. To je to. Neškromtaj, prosím tě. Tady je to. Kronika města Brumova. Od kdy existuje? Tak, kronika Brumova je psaná od roku 1923. Prostě už to dělám 33 let a náhodou je dopsána. Teďka je dopsána. 97. rok, už máme udělanou novou knihu, jsme objednali. A už mám také takovou. A to budeš dopisovat dodatečně z 97. Sedmi teprve budu psat, protože musím to dát, to je zastupitelstvu nebo v radě města, který to schvaluje, ten můj koncept toho. A Ludvo, je to tak, ten koncept schvaluje rada. Mávám nad tím ruku. Ty, a tady opravdu je obecní razítko. A nakonec každý rok, jak už ho napíšu, nejenom řeknu. Ale to psal skrom toho ještě jinou kroniku, protože co je tady, to víme. ty jsi to dobrý. Si můžeme domyslet. Ty jsi dobrý. klepe kosu. Já jsem určitě musel vám, když jste měli pole tam nad nádražím, musel určitě i s těma kozama škodu dělat. Na hrušky chodí. Na hrušky, ano. Tam ale s těma Dietrichovýma chlapcama, přednostovýma, co jsme se tam naválali a nablbli všady. A potom se to mělo sect. Potom se to mělo sect. No a kolik jste měli polí? 7 hektarů, 35 měřic, ale ornej půd jenom 2 hektary, málo. Protože takových, jak my, tady bylo hodně lidí, těch velkých sedláků tu celkem bylo málo, protože tu byli vesměs takový, tu bylo hodně živnostníků, řemeslníků a každý z nich to řemeslo žádného neuživilo. Každý z nich ještě měl nějaké pole a nějaké to menší hospodářství. Krávy, koze a já jsem byl vyučený kolářem, můj tatínek také. To byla doba pro nás velice kritická. Dobytek nám už také chtěli vzít, jako naštěstí, jak si tady byl v tom Dachau, tož jakýmsi způsobem se to ututlalo, ale ináč
Jana Bezpatice. Dali mu úlevu za to, že byl v politický vězení. Ano. No, nebudu na to vzpomínat. Kolik jste měli pole a co vám vzali? Jak jste měli vybavené hospodářství a co vám vzali? Nám nevzali nic. To je bylo zajímavé. Jak tatík umřel, to, že já jsem s manželka byla prostě taková velice ještě na tu sedlačinu větší jak já, zainteresovaná. Nikdy mě v životě neřekla, měla tvrdý život. Nikdy mě neřekla, abych toho nechal. Až potom mě pobrali jakési pozemky. To už pobrali vám pozemky. No, vlastně, aj dvakrát za rok mě to vyměnili. Měl jsem nachystaný na jaro, na orání, na zorané. Na co to dělal? Zítra ti to berem. Dali nějakou prahbarebnicu, ale to je, teda jsem byl mladý, silný ještě, chvala Bohu zdravý. No a proč to dělali? A čeho tím chtěli dosáhnout a či toho dosáhli? Nedosáhli toho. Chtěli toho dosáhnout, abych to položil. Abych šel, doslovně bylo řečené, pojď a půjdeš do školy. Mm-hmm. Nepůjdu. Mm-hmm. Byl jsem také paličatý. A plnili jste dodávky? Mosel. Kdyby neplnil dodávky, neplnil, tak nás likvidovali. A likvidovali tady aj někoho opravdu? Třetinu dědiny. My jsme s Čilským si mluvili, nebo kdo si říkal, že měli pole, ale že byli rádi, že jim to komunisti vzali, že na tom nerádi dělali, že se jim nechtělo. Vy jste také byli rádi, když vám to vzali. A jak vám to vzali a kdy? V kterém to bylo roku? My jsme no, moc počkej, rádi. Ne, my jsme, dědeček vlastně musel vstoupit do JZD. Musel jako pozemky tam dát. Protože nuceně začali rozhrávat meze a začali vyjazovat děcka z práce a prostě potom zebrali dobytek, zebrali pozemky a takže už nezbylo. Jiné obživí to nebylo. Mesa teprve začínal stavit. Tu továrnu po 45. roku pomáhal zakládat aj můj tatínek, protože byl jeden z těch, kteří před válkou často byli nezaměstnaní. On byl tesař a jezdil za prácu kde do světa a v zimě seděli doma. A z toho vznikla ta myšlenka založit tady tuto továrnu. No. A pro mě to bylo, já jsem se s tím velice těžko vyrovnával. Já když jsem sem přišel a viděl jsem, jak to tady rozkvětá, tak jsem skoro tak jako tak hynul, protože jsem v tom viděl ten směr, kterým hyne zeměkoule. Ale nevěděl jsem si s tím, jak si radit, co jsem já mohl na to povědět, když za první to zakládal i náš tata a ty lidi to potřebovali. Bizarní na tom je to, že já mám v té akci, já mám v tom mezu 17 akcií, které jsem si vzal z vlasteneckých důvodů, ale od té doby vůbec nevím, co je s nima, ani jestli se tam něco vyrábí, ale z toho, jak vidíte, ta fabrika zřejmě jede na velice ekologický provoz, takže si myslím, že se tam nevyrábí vůbec nic. Je, paní, tady je mes, tady je, já bych se tu zastavil. To víte, akcie jsou akcie. Tak. Podívejte se tady. Akciová společnost, to jsou já. To jsou aj já. A já tam jdu se optat. Ano, počkáte tady nebo půjdete? Půjdete se mnou, ano, tak. Dobrý den. Kde je tady nějaký kompetentní činitel? Ne. Praze mají usít. Já tady mám 27 akcí, já se jdu optat, co je s nima. Koho to má zajímat? Klausa? Jejejejej. Klausa. Ano. Tého to asi najvíc zajímá. Tož Klausa mě to zajímá trochu. No. Tého ty by zajímali ještě ty výdělky tady na těch valachoch. To by bylo výborné. Můj otec to ještě stavil ten mes. Se mu tam nosívala obědy. Dělal tam od samého začátku a já jsem tam dělala také 30 roků, můj přes 30 roků. Brácha, všetci jsme tam dělali. Zdraví zkazili a včel. Tam není. Tatínek váš ještě. No však já vím, že jen byl z tých, co zakládali také tu fabriku. No a potom, až se to zbudovalo, tož je to prázdné. A přitom lidi by tak prácu tady potřebovali. Jezdí a za prácu až do Prahy a všelikady.
Do Německa, do Ruska. A kolik je jich nezaměstnaných? To je to nejhorší, že ti mladí jsou nezaměstnaní a nenaučí je se dělat. Se jim potom nebude chtět. No ale musíte se trošku aj zpříčit. Chtěl jste se, jak si zamyslel. No, zamyslel. A dívajte, když tu statistiku celkově, dívejte, v Praze je tolik a tolik volných, my tam to nechcou dělat. A my tady musíme vlastně dělat všechno. Oni to tam začali dělat ti Ukrajinci a ti všelijaci. No jo, buďte doma. Dobře, já jich mám 9 pod sebou, Ukrajinci. Ano. 40 kolem na hodinu, já mám třeba 90 nebo já nevím kolik. A dívejte, a naši lidé nemají co dělat a my bereme Ukrajince. Já to vím. Oni jsou větší chudáci, to tak bývalo vždycky. Ale já vím, je to to samé, když já přijdu do Německa. To je to samé. Ano, to by bylo to samé. Ano. To samé. Jakou roli vy hrajete při skoku vysokém ve skutečnosti? Jako na té olympiádě, až bude? Ano. Nebo vůbec v životě? Já ještě sbírám ještě peřiny. Jako jakou roli má skok ve vašem životě? Úloha skoku ve vašem životě? Aha, úloha skoku. No tak člověk vždycky pro něco skáče. Mám to tam napsané. Skok hen, skok sem. Ano, skok hen, skok tady sem. Tady to jede si, vzadu. Skok hen, skok sem. Ano. Takže to asi. Skok do Brumova, skok do Bylnice. To je hned pro Petrolín, hned pro Sirky. Třeba tak, no. Vidím, že to znáte. Takže se na Čechrám Peříčka půjdeme dál. Na Čechrám Peříčka. A to je citát z literatury. Čechrávští peříčka. Vítáme vás, jak tu všecky sedíme. Jsme tu samé důchodkyně, mladší i starší. Každá druhá je tu vdova, ale nemyslete si, že při drápání klebetíme. Vzpomínáme od dětství přes školní léta, jak jsme chodili do Brumova, do Měšanky, ze Štítné, Popova, Nedašova, Návojnej, Štěpána, Sidonie a pěšky a chodili od Holého vrchu, Hluboč, Maděrovca. Učili nás vzácní učitelé, odborný pan učitel Kráčmar, vynikající na počty, němčinu, studoval ve Francii, ani jsme nevěděli, jakého vzácného člověka máme. Zimy byly veliké, sněhu hodně a za mojich časů nebyly tepláky ani gatě dlouhé. A když jsme byli nachlazení nebo zmáčaní z vozíčky, první bylo vykoupat v horkej slanej vodě nohy, vypít horký čaj z lipáčí, kde byly včely, trošku medu nebo citron. A na druhý den hajdy do školy. Prožili jsme válečné roky a ta doba byla zlá, ale zase i na to v dobrém vzpomínáme. Byly zakázané zábavy, jediný fotbal fungoval, na který jsme šli, aj dcerky chodili. Hráli jsme za fotbal divadlo, šili jsme pro fotbalisty dresy a tak dál. Svátkem bylo, když nás naši pustili do Brumova do kina a nebo do divadla. V Brumově byl velice dobrý divadelní kroužek Sokola. Hráli pěkné operety, veselohry i dramata. Po válce bylo slávy. Byly povolené zábavy. Mysleli jsme, že se ani nenatancujeme. Měli jsme konečně svobodu. Ta však netrvala dlouho. Tady se nedá říct, že tu bylo nějakých velikých sedláků. Tu sedláci byli, to opravdu to byli chudáci, ne sedláci. Nakonec ní udělali v těch 50. letech venkovské boháče, milionáře a to byli prakticky chudáci, lidé ze Dřítí. A jak říkám, když nechtěli do toho družstva podepsat členské přihlášky, tak se jim měnili pole každý rok jinde. A to víš, to pole bylo zaneřáděné, zaplevelené a neohnojené, že tam nebyly žádné výnosy.
Děcko do školy, nic. Takže nakonec, a nakonec chodili přesvědčovat a přesvědčovali takovým způsobem, že chodili třeba neskoro v noci, zemědělec přišel z práce, z pola, a co si měl odpočinout, tak třeba, já nevím, v 10, 11 hodin večer tam přišli dva straničtí funkcionáři a přesvědčovali. A dělali to místní nebo cizí? Aj cizí, ale místní. Já jsem před chvíličkou přišel domů. Když se tím z toho kontu na Raka přišel, měli jsme kdysi sad. Ve 42. roce přišel byla veliká zima, tož to tam zmrzlo, tož potom tati vysadil, no už byl, my jsme byli děcka malé, tak vysadil, jsme tam na jedné lokalitě, aj sused tam měl, asi 55. trnek. No a byli kolik, tož to jsem měl. Přijeli potom, vytrhali. Přijeli, ještě za mnou přišli, že to jdu trhat. Byl to 6 týdnů před sklízní. Přijel jsem tam, na, ještě jsem měl tenkrát motorku, na motorce, když jsem si na to všechno vzpomněl, točil jsem se a jel jsem pryč. A i to dřevo, všecko tam ostalo. Nech to, já přesto žít budu. Začátkem 50. let, kdy přišli komunisti k moci, nastal veliký útisk sedláků a omezovali náboženskou svobodu. Začali bezohledně a surově nahánět do JZD. Trápili hospodáře do úmoru, jako za dobroboty. Propouštěli jim děti ze zaměstnání, zůstávali rodiny bez prostředků, vyhnali jim dobytek ze chlévu, chodili po sklepech, sbírali brambory i obilí. Ten náš chudobný kraj páni na vrchu srovnávali se Slováckem a Hanou, předpisovali veliké dodávky a v dědině v mnohých rodinách bylo tolik bídy a hladu. Bohatí byli jedině na děti. A co jste pékli, koblihy nebo boží milostě? Aha, a zabíjali jste prasa? Ne, nezabíjali. Ne? A tož co jíte, chudáci? My maso nejíme. Oni maso nejí. A tož vy jste zralé pro Evropskou unii. Dnešní beseda s panem spisovatelem Ludvíkem Vaculíkem, na kterou určitě všichni účastníci netrpělivě čekají. Dovolte, abych vyznal si jako pořádný rok. No tak s tím drátem. Můžeme, ano. Tady jste psal zamilované básničky. Kdo byl váš vzor v životě? Jaká byla vaše první kniha? Posloucháte rád moderní hudbu? Který předmět jste měl nejraději? Když jste byl malý chlapec, chtěl jste být spisovatelem? Kolik knížek jste napsal? Podle čeho jste v mládí si dávali indiánské přezdívky a kdo to byl mezhaba a co to znamenalo? Dělala jste někdy velkou hloupost? Kdo ti tuto otázku poradila, nebo jsi udělala včera nějakou hloupost a chceš vědět, či já jsem udělal větší? Hlouposti a dost velikých jsem udělal dost, některé jsem ale poznal až potom. A taková moja typická hloupost byl vstup do komunistické strany. Já jsem tam vstupoval s přesvědčení, skutečně, ale musím vám povědět, že jsem za 14 dní věděl, že to je hloupost. Já z té strany jsem nevystoupil a ani bych nevystoupil, až když mě z té strany vyhodili, protože jsem řekl konečně, co si o tom o všeckém myslím,
A řekl bych, že to byl vlastně začátek mojej veřejné politické působnosti a že táto vlastně veliká hloupost mě dala pozitivní program pro celý život. Tady přímo. Výborně. A to co mě odpovíte, když vám řeknu Blnica, Blnica, škaredá dědina, nemají tam fáry ani kostelíčka. To jak jste to napravili, nebo jak to včili jste starostu, chcete spravit? Tak to je krátká doba na to, abych to teďka mohl ještě napravovat, ale... Já a kostely se nestaví, jají upravda. Kostely už dneska ne a musím říct, že... Já myslím, že ta škaredá dědina to není. To my jsme zjistili, případě... že to škaredá dědina není, ale možná, že je to tím, že nám dali dost slivovice a tím nás, víte, tím nám, tak ta slivovice tím nám zmátli nám měřidla. Proč máš tušku za uchem? To je ze zvyku. A kdy jsi to zvykl? Vítaj. Vítaj, bratře. Vítaj, vítaj. Já jsem stanoku neviděl, člověče. No počkej, nemůžu pořád pít. Chyť to. Dajme to do čaju. Daj, beze všeho. Vidíš, že je to tak. Ty proč máš, prosím tě, tušku za uchem? Ty jsi jediný Blničan, který má tušku za uchem. Ale jako porad. Blničan. Jediný Blničan, který má tušku za uchem. Prosím tě, proč má... Povězte, já jsem vypil několik slivovic, proto trvám na tom, proč máš tušku za uchem. Hyť tam tam. Já nevím, proč má... Může, ty to je tajné? Na zadní noze nemůžu mět. Proč máš tušku za uchem? To je velmi tajné. Stričku, každý správně. Ty, a víš, já jsou, víš, že je to tajné, že já to respektuju, protože v Chile je skoro všecko veřejné. Takže já si vážím to, že je něco konečně tajné. Té veřejnosti máme až moc. Ano, přehnaně moc. Pane Sus, ano. On má tady řeziny, demokracie, tak on asi něco nebude dělá. On je z Kortice. Běž nás ohlásit. Běž pryč. Já jsem přišel proto, že toto bylo jediné místo, musím vám povědět, kde jsem mohl bezpečně se s někým zejít a s někým si popovídat. Tito Vilímkovi byli jedni z mála lidí, s kterýma jsem za onoho režimu mohl mluvit a kteří mě oslovili a mohli jsme to. Byli lidi, kteří mě aj znali a dělali, že mě neznají, anebo když jsme spolu mluvili, tož potom byli vyslýchaní a museli to... Vás se nikdy neptali? Ne. Ne? A to byli takový lajdáci, anebo jste byli na tom tak špatně, jak já, že už no, to... No, my jsme to měli tak špatně, že už... A co ty? Že už to bylo fuk. Matěj, ne? Nemůže pít, ale tož... Ona nemůže? Nemůže. Přesvědčíme ju trošku. Přesvědčíme ju. Ale uviděně, to si ze štamplou řeknete a blínče na chlaště. Babička může? O tom je pesnička. Ano, jaká? Hojlovečka pochylá, chtěl prepáč, stará baba opilá, pozdvihuje k nebi oči, celý svět se pod ňu točí, přidajte mě, která gona přejít má, nebo já si netrufnu to zaspívat. Neznáš to? Ne. Oj, přejdu já snadňučko, nech se žádný nestará, však při každém ožhralcovi, anděl strážný vartu má. To neznám. Ne. Ne, to není Brumovská. To je Valašská. Ano? No Brumovská není, ale to však... Valašsko není jenom Brumov. Ne, a do Víči ještě vůbec je aspoň kuskem ten Brumov Valašsko. A co by byl? Co by byl? No co by byl? Tož co je by byl Valašský. Valašsko. Co je podle tebe Brumov? No Valašsko. Čím se to projevuje? To všetkým nářečím a všelijakým takovýma zvykama tady a to ne. Však ty si odtáto, ty to víš. Ty to študuješ. Já to neštuduju, já to přirozeně jenom žiju. A když jsou tady tož to tak konzumuju. Čiže jsem nemyslel tu slivovicu jenom. Víte, co si myslím, že je závažnější problém? No. Že ti lidi, co někomu ubližovali, oni jim nejsou ochotní odpustit, že jim ubližovali.
nestydí se vůbec za to, že něco dělali. Co dělali, ubližovali lidem, kdyby ubližovali těm lidem, kteří se mohli bránit, ale převážně ubližovali tím lidem, kteří se nemohli bránit. Nebo, kdo se tady mohl vůbec bránit? A o které době mluvíte? Když budeme mluvit o době té takzvané socializace, to se nemohl bránit nikdo. Já mohl. Jak? Podívej se ten náš soused Jakube, co zůně, oni mají psa. Tom vyměňovali každé dva roky pole. Drželi jak somar, ale do JZD se nedal. Všechny děcka mu z práce vyházali, dělali ano. mu, co chtěli, ale držal se. Ano? Ano, ale no. To každý nevydržal. Co to je ten fašank? Vlastně co to je? Co to znamená? Proč se to děje? No, proč se děje? Je to záminka? To také. Aby aj učitelé a učitelky mohli blbnout. No třeba, za to také tak dá říct, ale to, to takový, hlavní napíši. Určitě ne. Ona, tak jako, bych mohl se ptat, ano? Tož to hlavní je co? Tož to hlavní jako je co? Křesťanů, jako. Křesťanů? Tak příprava, toto... Příprava na, jako vlastně prostě na Velikonoce. Asi vychází z takového nějakého... lidského zájmu prostě udělat si zábavu, pobavit se. Já si myslím, že křesťani by nevydrželi tu zbožnost, kdyby se nemohli někdy spustit. Víte, co se jenom bojím, no. Aby vám pod tuto záminku se nezavedli dálnici. Pro Boha, jenom se chraňte dálnice. Já tomu Milku, prosím tě, nedovol, aby se tady rozmnožila dálnice. Ne, to ne. Ale my, však my sem nepatříme. Nás tady nefotíte. Psali deník celá třída, to bylo jedno svým 14 dní. No a já jsem si ho už potom psal furt. Psal jsem vzpomínky tady, jako toto je z září, vzpomínka na prázdniny. Je tomu právě 2 měsíce a 4 hodiny, co jsem se celý utrmácený vrátil z návojníka. S prázdnou, bez hub. V noci pršelo a ještě teď mžilo. Rosa jak trám. Ubíral jsem se ke kraji lesa v naději, že na lukách pod lesem něco najdu. Když jsem ale vyšel, s úžasem jsem pohlížel před sebe. Pode mnou se táhlo hluboké údolí, na jehož levém konci byl Nedašov. Údolím tekl potůček a na protější straně nějaký kopec se zdvíhal strání, jak se mi zdálo, velmi příkrou. Na tomto kopci utkvěl můj zrak. Tento kopec mne nejvíce zaujal. Stál tu masivní, vysoký, podlouhlého hřebenu s trigonometrem na vrcholu a jižním svahem obrostlým jehličnatým hustým stromovým. Zabíral dobrou polovinu mého obzoru. V tu chvíli jsem zatoužil vylézti na jeho vrchol a snad i na trigonometr a shlédnouti, co asi krásného je za ním. I umínil jsem si, že poprosím maminku, abych se zde mohl někdy na celý den vypravit. O, jak by to bylo pěkné. Nad Brumovem je to samé, nad Brumovem je to samé. Bože, nech to tak ostane. Bože, nech to tak ostane.
jak tady tu hranicu respektujete? Já jsem to dělal krásně, byl jsem na Hříby, no. V Lovni, nenašel jsem vůbec nic, tak šel jsem na slovenskou stranu, tam jsem se jich vysral. A já vám něco řeknu. Já vám něco povím. Já mám kamaráda Slováka, jmenuje se Karlečík. Kde jste viděl, že už na Slováku. A ten Karlečík mě říkal, když udělali tu hranicu, říká, Ludvík, aspoň máme na čo srať. A vy jste to udělal. Já to musím tomu Karlečíkovi napsat. V Návojném to jeden realizoval. No. Výlet z Brumova na Podhradské skaly, jak se pravilo, na hrad Vršatec, to bylo už, to byla taková zkouška, bych řekl, chlapecké dospělosti. Trvalo to 4 hodiny, ta cesta sem. A šlo se takovou krásnou krajinu, pastviny na všechny strany otevřené. Bylo to v létě, to znamená, že bylo strašné vedro a člověk velice rád vešel do té hory Bukovej a to bylo jak takový tunel stinný, tady to bylo úplně zarostlé a naraz ta hora končila a objevil se ten hrad. Úplně jsem ostal. Věděl jsem, že to je cosi překvapivého, ale to jsem nečekal. Já jsem si představoval, když jsem říkal o tajemný hrad v Karpatech, tak pod tím názvem jsem si představoval vždycky ten hrad Vršatec. A tady toto bylo hole a tady byla taková krásná lůka ve tvaru takovej misi, lůka zelená, pěkná, nesprzněná socialismem, bez pionýrských táborů a bez těch rekreačních středisek. Co bylo tak pěkné, že se to žádnýma penězama nedá znovu pořídit. Na hradě všechno spalo. Okna čněla do tmy, tmavá a černá. Jen z okna jedné komnaty zářilo do noci tlumené světlo. V té místnosti pracoval Juraj Horvát, kapitán hradu a příbuzný nedávno zemřelého pána. Hradní hodiny odbyly právě 12, když jejich zvuky strašidelně se nesoucí po všech místnostech a do tmy utichly. Místnost, kde pracoval Juraj Horvát, se pojednou ozářila jasným světlem a před hradním kapitánem stanula bílá postava. Bíle oděná a tvář vyjadřovala strašlivou bolest. Nebojácný a udatný Horvát poznal v postavě hradního pána Imricha. Jako starý voják se neleknul, ale zeptal se, co žádáš, proč jsi se zjevil, pane Imrichu? Velmi se trápím a moje muka jsou strašná, odpovědělo zjevení pomalu dutým hrobovým hlasem. A tvář se skřivila od nevysvětlitelné bolesti. Za jaký hřích trpíš? Zeptal se Horvát. Já jsem zapříčinil smrt Janku Garbiarovi a jeho nevěstě Zuzce. Prosím vás všechny, odpusťte mi a pomozte, moje bolest je veliká. Odpověděl pán. A jaký důkaz mi dáš, že jsi to ty? Zeptal se kapitán hradu. Na to se Imrich přiblížil ke skříni, zvedl ruku a položil ji na ni. V tom se ozvala strašná rána a zarachocení. Hrad se otřásl v základech a lidé se vzbudili a děsili. Zjevení zmizelo, ale na skříni zůstala hluboko vypálená ruka. Horvát věděl, že je to pravda. Na hradě nastal ruch a hned ráno zavolali pátera Františkánu, který dal na radu Horváta za mrtvého sloužit tři mši svaté. Asi za 3 dny na to se zjevil pán hradu znovu a řekl, že je vysvobozen. Tož páni, tady jak nic nevidíte, tady je cosi velice krásného. Tam je Povážská dolina a když je pěkně, je vidět, jak ten váh se leskne. Tady totiž se zvláštním způsobem láme ten geologický útvar, se jmenuje Magurský fliš. A já jsem žasl už jako ogar nad tím, jak se může na tak malém prostoru tak pronikavě změnit země koule, víte? Totiž zatímco na té naší moravské straně ty kopce jsou takové velebně táhlé, vláčné, tady na jedenkrát se podíváte a je to samý hrbol, ostrý kopec, hory,
A mně to připadá, já bych řekl, že ta krajina prostě je mladší, protože je méně obrušená. No a tady za tím váhem je Dubnica a tam je Škodovka, známá fabrikátu, fabriku stavěl, v kterém si 36. nebo kterém roce, aj můj tata. Jezdil z Brumova do práce na kole, vždycky se vracal domů jenom na nedělu a když v nedělu večer jel do práce, tož mu maminka dala akorát korunu na kompu. To byl přívoz přes váh. Že? A naopak potom nahoru, to je směr k Považské Bystrici a to je kraj už, a to pro mě bylo velice zvláštní, odtamtud pochází Dominik Tatarka. A já když jsem četl ty jeho dojmy a vzpomínky, to jsem žasl nad tím, já jsem si s ním připadal tak spřízněný a tak blízký, žasl jsem nad tím, jak je možné, že dva tak zhodní lidé ve vnímání krajiny a původu, že jsme se neznali, že jsme o sobě nevěděli. Já s tím Tatarku, to byl známý, pravda, spisovatel, že, ale já jsem ho neznal, protože já jsem se do spisovatelské společnosti až do svých průšvihů nedostal, víte. Takže i toho Tatarku jsem poznal, Až po chartě Dion, jeden z mála slovenských spisovatelů, podepsal chartu. Já si skoro břeťo myslím, že až při vhodném počasí, že bychom se měli do toho plevníku tam na něho jít podívat. Ano, možná to dál. To jako přijete do Rašova, tam je odbočka doleva. Tož to ne, my nemůžeme. Tak tu starou těch Vuchovice, přijete rovnou k pare. Ale čítame o Tatarkovci nejaký hrob. Víte čo, to neviem, či sú Tatarkovci, ja si to nepamätám, ale hen tam, ale pri tom pamätníku ste boli v tom parku. Neboli sme ešte. Tak pôjde teraz s vami práve do toho parku, áno. Vy ste sa tam pozreli a vy ste si to akože tam... Dobrý den. Já jsem mohla zabrat věci materiál, co o něm máme. Já se... Ještě tam napište rovno Česká televize, ale co? To bylo bez skupného, ale... Můj otec a mať predo mnou robili a narobili 6 děvčat a mňa robili, mám to zistené, keď hrabali seno na dlhých lúkách pod Manínom, mama hrabala a otec znášal nahrabané seno do kvop. Synak, tvoj otec bol ľahkomyselník. Viděl, že sa chystá hrozná búrka, ale on poslednú kopu nechal zmoknúť a spravil ma v nej. Tak chlapci, ten Dominik celý život říkal a napsal kolikrát, že se míní vrátit zpátky na rodný hřbitov v Plevníku. Ale ubytovali ho v Bratislavě. Dominiku, my jsme tě sem přišli pozdravit a já ti tady připomenu jeden odstavec, kde se velice pěkně, mně se to velice líbí, popsal vlastně svůj vznik. Krásná žena, o sebe nevím nič povedať. Žena zakladá si na poprsí, podle mužů žena má nie prsí, ale poprsie. Materská bytosť ale má v sebe vo svojom těle představu, že je hromozvodom. Či zostupí na ňu duch svätý v podobe ohnivých jazyků, či smrtelně udrí do něj do hlavy vlasov, do nadvlasového účesu blesk, prejme ju celou, Boh vie v akých polohách, blesk boží, který ju zdrví, rozochveje, rozpamätá, jazyčkom v lone vystrelí z něj do zeme. Kolobeh ohňa, Ducha Svätého je takýto. Nebesá.
Z neběs udarí blesk do hlavy, od hlavy po zem nami prenikne, vyletí z nás. Venuša vyletěla Jupiterovi rovno z hlavy. Člověk započíná v hlave, alebo vo vlasoch, v nadhlave, v nebesách hore, vôbec nie dole. To je velice pěkně řečené, Dominiku, a já ti připiju. A sice čím? Podmaninskou vodou, originál, a ještě je tu pečeť osady Plevník. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, amen. Otče náš, jenci na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás ode zlého. Amen. Zdrava z Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš, kterého jsi Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní v hodinu. Hoci karpatský pastier, nesiem v sebe senzibilitu svojej matky. Mám svoju chlapčenskou představu o věčnosti. Keď zomriem, moju dušu budou v krčme očakávat moji dědinskí vrstovníci, to jste vlastně vy, kteří jsou už všetci tam dodrůzgali v lesoch stromy v zbrojovke podusili kyselinové výpary. Neobstál by som pred nimi, keby mi povedali, ej, popánštil si sa, popánštil. Máš frajerku, která mezi nás nepríde. Lieta si po Paríži. Nesmiem sa teda popánštiť. Títo gurali, títo valaši, Slováci, Česi, hodia sa ako pracujúci ľud. Tak nás stále zaklnajú. Pracujúci ľud. A požehnaný plod života tvého, Ježíš, kterého jsi, Pano, Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naši. Amen. Zdrava s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš, kterého jsi, Pano, Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrava s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš, kterého jsi, Pano, Betlémě. Já si přečo stejně myslím, že po lidech ovládnu země kouli mravenci. Vy jste včil mluvil párkrát s tím Halíkem. Myslíte, že věří v Boha? Vy si myslíte, že ne? Já se vás ptám. Já si myslím, že věří v Boha. Mně se zdá být strašně chytrý. A to je vždycky otázka, jakou chytrost Bůh snese. Že? A jak chytří lidé snesou Boha. Víte, to je ta otázka. Halík mě dostával zpátky do církve, totiž víte. Já když jsem byl na vojně, tak byla taková akce vystupování z církve. A já, protože jsem si myslel, že nevěřím, nebyl jsem si jistý svou víru, myslel jsem, že čest mě velí vystoupit. Celý život vám povím, mě to vadilo. Byla to jediná věc, kterou jsem si myslel, že jsem udělal špatně, neměl jsem dělat. A tedy jste vstoupil zpátky, tak... Či věřím líp? Ne, jestli věříte líp, jestli věříte vůbec, když jste vstoupil. Já jsem zjistil, že já nemusím mít tu otázku tak radikálně rozhodnutou, jak jsem ji radikálně rozhodoval v tom mládí, víte?
že prostě myslím si, že je řád a že se neudělá chyba. A krom toho to někdy aj, povím vám, že to někdy aj cítila. Uchraň nás pekelného ohně, přived do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Ti mravenci, oni jsou adaptibilnější, oni rychleji mutují. Jak se bude ta zeměkoule zhoršovat, oni se na to stihnou přizpůsobovat, člověk ne. Mm-hmm. Tak já vám na ten závěr tady toho řeknu krásnou báseň Stankovičovu. Lidstvo tu větev boží lásky schnilou odřízne ďábel motorovou pilou. Lidstvo tu větev boží lásky schnilou odřízne ďábel motorovou pilou. Ta báseň není moc logická. Na tak hnilou větev není třeba motorovej pily. Ne? Já vám řeknu, víte, v čem je ten experiment, toto je experiment. Co se stane, když se v Brumově postaví do odpovědícím bar? Či si Brumoviani ještě zaspívají? A vy jste se tím upozornilo trochu a také, aby se pozvedla, já vám něco povím, hrdost těch lidí. Pane kolego, ale u nás jsou lidé, jsou pracovití, oni chcou dělat, ale nemohli dělat. Tady já jsem si nedávno jsem byl v Trenčíně, aj tady s Jožinou jsme tam byli v létě a já jsem si tam koupil zpěvník trenčanských písniček. A co mě donesl jsem si to doma, byl jsem tak tím zklamaný, že já si písničky hledám podle dvou kritérií. Podle melodie, pěknej, anebo podle zajímavého textu. A ono to bylo melodicky, vám to bylo takové všecko na jedno brdo. Mně to připadaly ty písničky takové jak říkanky. Až potom, vlastně dnes v noci, já jsem nemohl usnout, protože jsem... Protože mě dělal starost aj tady tento náš den a přišel jsem na jednu zajímavou věc, byl by zvedaj, co by mě na to řekla Rokita. Ty pěsničky trenčanské, jak jsou takové monotónní, to svědčí o jejich stáří. Víte? Mně to připadá na rozdíl od těch slováckých pěsniček. To jsou pěsničky tak, jak tu byli, zpívali jich lidi, kteří tu byli, tu seděli, tam nikdo nevešel, oni nikde nelézli. Břeťo, ty slovácké písničky mě připadají jak krása ženské, která se často dívá do zrcadla. Ty trenčanské písničky, ty byly pro sebe a do zrcadla se moc často nedívali. A je tam jedna písnička, snažil jsem se si na ní vzpomnět, jak jsme potkali ty fašančáry. Ja la la la, vyrostla ně čerešnička, ne. Zasadil jsem čerešničku, ujali se dve, už je s tebou moja milá, už je s tebou zlé, už je s tebou moja milá, už je s tebou zlé. Ráda by si povedala, že jsem s tebou spal, a já bych ti odhovoril, že jsem ta neznal. A já bych ti odhovoril, že jsem ta neznal. To malučké, to peknučké, k tomu se přizná.
Koupím já mu šlabikárik, do školy ho dám. Koupím já mu šlabikárik, do školy ho dám. Keď sa bude dobre učit, bude z neho knas. Keď sa bude ještě lepšie, bude svine pást. Keď sa bude ještě lepšie, bude svine pást. Jožine, tobě to nehrozí, že bys postoupil až na pasáka sviní. Dědo Adamec pásol so mnou, desaťročným chlapcom, statok na pažitiach pri váhu. Keď sa statok večer poberal domov, dědo Adamec sa pozrel na manín, vrch, krásnu homolu, celou v bučine ako v kožuchu, s osivou tvárou vápencového zrázu a spýtal sa, ako bude zajtra. Manín je jasný, manín sa mračí, manín fajčí, manín sa blíži, manín cúva, manín sa ozývá, čuší, manín veští skoré mrazy. Manín bol pre mňa taký dedo, ktorý všetko vie a nemýlí sa ako dedo Adamec v ťažkom velikánskom širáku s osivými vlasami po plecia. A potom jsem si všiml břetěňa v tom předběhl, že tam hen ležela knížka od Dominika Tatarky Farská republika. Tady to je český teda, to je české vydání. Ale čte se aj slovenská literatura? Slovenská teď bohužel. Já nabízím, pokud je určitý druh vyčerpaný, tak nabízím ve slovenštině a v současné době ne. Děti neumí číst slovensky. Oni vždycky nerozumí. Ne, nerozumí, rozumí slovensky, ne, ale o tu slovenskou literaturu není jako zájem. Ve slovenštině prostě knížku nikdo nevezme. Ani dospělí čtenář. Ani dospělí, ale moji synově normální slovensky. A to se změnilo opravdu, toto je nové? Toto je se to tím, že není výuka zřejmě v té škole. Že děti asi neumí číst slovensky. Nerozumí některým slovíčkám, ne všechno, ale některé slovíčka neví. Mně totiž tady tento čas připomněl velice básničku. Zadul vichr na podhájí, pták zaspíval v šerém hvozdě, sníh polétal v šedém kraji, zpíváš ptáku pozdě, pozdě. Zpívej ne tak zádumčivě, zpívej trochu veselej, vichr duje dnes tak divě, křídla se tím mrazem chvějí. Co je po tom světě komu, že si zpívám v šerém hvozdě, chorý pták na suchém stromu, zpívám proto, že je pozdě. Josef Václav Sládek, Čestný Valach. Nad lidečkem zelený háj, nad lidečkem zelený háj, tam je Bože veselý kraj, tam je Bože veselý kraj. Nad Brumovem je to samé, nad Brumovem je to samé. Bože, nech to tak ostane, Bože, nech to tak ostane. Tam, kde si stará jama, je tam, kde si stará jama. Ta tam jistě čeká na mňa, ta tam jistě
čeká na mňa. Už třetí den konečně padá sněh. Stojím v duchu na bílém temeni holého vrchu, jenž se táhle sklání k východu, kde se obrysy hor ztrácejí v bílé pláni nebe i země. Zmizely potoky i skály a vše, co pomáhá geometru. Když jsem tu v životě stál, snažil se průsmykem vhlédnout v mlhovinu pováží. Nebo ležel, pozoruje mračna vznikající v dolinách a rozpouštějící se nad horami. Často jsem přemýšlel o podivnosti narození na takovém místě. Mezi námi nenarodil jsem se Čechem, jenom jsem se holí do toho znouze oblékl. Mám ty šaty, ale chci v nich chodit svými cestami. Nevidím důvodu ke zvláštní národnosti české a slovenské. Je to věc individuálně psychická. Pro někoho tento vyšší stav je, pro někoho už nebude. Mám dva jazyky, jedním mluvím, chutnám a lížu sám. Druhým to za mě jinde dělá Tatarka. A umí mi povědět, co sám nevím. Neprožil jsem a necítil bych. Na hraniční kótě 831 cítím se uprostřed a žádného území na západ ani na východ nemůžu se vzdát.